Vítám vás co nejsrdečněji u dalšího výkladu s tématem Láska pro nezadané. Bude to výklad pro ženy i muže, výběr ze tří balíčků, které si teď tady vytvořím. Děkuji vám všem za sledování, za vaši přízeň, za reakce. A pojďme na to. Takže si uděláme tady tři balíčky z různých karet. Opět zase berte jako zamyšlení. Možná pro někoho i rozptýlení. Ale každopádně záleží jenom na vás, jakým způsobem na tarot nahlížíte. Tak, dobře to vidíte, jak to míchám. Tak, ještě jeden balíček. Bude to zároveň výklad pro ženy i pro muže, takže se mužům omlouvám, že budu více oslovovat ženy, nebo že si ty obrázky budou zase muset převést do mužské ilustrace. Tak, abyste mohli podle něčeho vybírat, tak jsem si zvolila ještě kartičky, které nebudu otáčet, ale vyberete si podle barvy té zadní strany. Takže tuto první hromádku nazveme třeba, že to je černá barva. Další uděláme. A už se mi tady sype, takže ještě budu chvilinku míchat. Další ještě kartičku návodnou. No, to neuvěřit. No, tak to je neuvěřitelné. Tak já už jednu kartu sem dám. Takže to bude hromádka bílá s bílou barvou. A poslední kartičky ještě návodné, jako doplňující, bude modrá barva. Takže když tak si to video zastavte a vybírejte, my půjdeme na první hromádku. Tak, už vítám vás všichni, kteří jste si vybrali hromádku číslo 1, označená jako černá barva podle této barvy na zadní straně. Vítám ženy i muže. Omlouvám se mužům, že budu třeba více oslovovat ženy, ale budu se snažit to dělat tak nějak vyrovnaně. Máme téma láska pro nezadané, takže pojďme na to. Já si ty karty... Takhle to mělo být. Skládám a otočím mi tuto jednu kartičku ještě. Dám si třeba sem nahoru. Vybral jste si tuto barvu a je tady otočená královna pohárů. Takže co k tomu dodat? Jsou tady už tady podle té karty, kterou jste si vybrali jenom podle barvy, zadržené emoce, čili tady neproudí tam ani zpátky, když to řeknu jednoduše. Láska, emoce a pojďme se podívat na ty velké karty. Pětka pentaklů, no. Já doufám, že to malinko posunu, abyste to viděli. Vždycky s tím trošku tady manipuluji, no. Uprostřed je karta a to jste vy. Je to energie teď a tady, tak jak si ty karty tady sama pro sebe řadím. Pětka pentaklů, opravdu máme téma láska pro nezadané. Ta láska tedy chybí nebo se nějakým způsobem rozpadla. Vlevo je energie, ze které vycházíte, čili pár dnů, týdnů zpátky a vpravo je, kam se budete posouvat. Je tady energie milenci, trojka pohárů. Možná, že pro někoho teď a tady opravdu se rozpadá láska nebo pocit takové sounáležitosti nejen protějšku, ale i možná k přátelům. Já mám opravdu pocit, že teď prostě ta energie, co týče citů a emocí, nechcete možná ani rozdávat kolem sebe. Opravdu, jako když byste si zamkli tu lásku sami v sobě a mám pocit, že
nebo že vy máte pocit, že prostě se vám rozpadá jí vztahy úplně se všemi, nejen ve vztahu k protějšku, ale ve vztahu i k přátelům, jakoby ta radost, ten pocit, který tady byl, teď najednou prostě se rozpadá nebo vám chybí. Obojí je vlastně totéž. A je už tady vidět, že se to bude posouvat do takové nerovnováhy. A tady v tom tarotu ty kartičky jsou různě pomenované. Spirála je tady hůlka, je tady otočená čtyřka hůlek. Opravdu mám pocit, že aktuálně je to tady vidět, že láska pro nezadané, že chybí a přestože tady to vypadalo pár dnů, pár týdnů zpět, že vše je v pořádku, že opravdu se rádi bavíte, nejenom s někým, s kým jste možná byli ve vztahu, nebo i s přáteli, ale to teď a tady opravdu je taková hodně, hodně razantní změna. Já si k tomu ještě dám další karty. Na mě to působí opravdu tady tyto energie teď a to, co bylo, opravdu jako když přepnete vypínačem a je najednou tma, je najednou smutek. A tma, co se týče lásky, emocí, jo, tam vás tady ta situace vlastně uvádí do takové i vnitřní nestability, lability v oblasti citů, emocí a vlastně i dál je vidět, že vás to háže do takové celkem nerovnováhy ve smyslu neschopnosti se zapojit do něčeho, neschopnosti i ustát to, že teď jste v této situaci. A je to takový pocit opravdu nestability, jo? Jako když ta židle, co má čtyři nohy, prostě se klátí, jako když si sednete na tu židličku a spadnete. Tak až to budu chvilinku míchat. Tady tak, jak jsem už ukázala, že to je energie teď a tady, ta vaše, tak opravdu pod tím je další taková nepříjemná energie, je to sedmička mečů. Je to karta, která nemá pozitivní náboj a tady je vidět, že význam té karty je opravdu od někud utéct jako zloděj ve smyslu popadnout si to, co mi patří a utéct ve smyslu nečekaně změnit směr. Je to karta, která nemusí působit úplně negativně, je to i o odvaze, prostě od někud odejít. Na mě to působí, že jste možná vy sami odešli z nějaké příjemné konstelace nebo z nějaké komfortní zóny ve smyslu citů a emocí. Řešíme lásku. Ale té situaci, která byla pro vás komfortní, co se týče přijímání a vracení zpět citu a emocí takového jakoby koloritu emočního, tak mám pocit, že tam se nedostávalo tvoření něčeho. Je tady otočená desítka pentaklů, jako kdyby to bylo jenom v té hranici lásky, která byla spíše takovou jakoby zábavou, jo. Láska ve smyslu, nechci jít z povrchní, ale zábava, bavit se, rozumět si s někým, ale už potom to nenavazovalo na budování toho vztahu. Je tedy páže holí také, myslím si, že možná, že opravdu se jednalo jenom o milence, jenom o milenecký vztah, trošku takový jakoby flirtující i a možná proto jste jakoby odešli z toho mileneckého vztahu. I když tady ta byla, i když tu byla láska a milenci, ale
chybělo tady tvoření. Tak jak jsem říkala, že vás to uvede do velké nestability, tak je tady opravdu otočená hvězda. Mám pocit, že to, že ten milenecký vztah, který tady byl, že jste z něho vy odešli, nebo jste možná chtěli něco jiného a tím pádem ten milenecký vztah přestal fungovat jako milenecký, protože tam opravdu o nic víc už nešlo a že ta hvězda zasla. Je tady otočená sedmička pentaklů, což je v této podobě je to energie, kdy něco tvoříte, do něčeho vkládáte energii, úsilí a pak také ale chcete výsledek, chcete prostě ta jablka, na která čekáte. Je to také karta o trpělivosti, ale v té otočené pozici to také může znamenat, že to, do čeho jste vkládali energii a čekali jste, že tam ta jablka budou, to znamená, že tam bude ta desítka pentaklů. Takže tím, že se to nedostavilo, protože to byl prostě jenom milenecký vztah, bych řekla takový ten vztah příjemný, milý, ale opravdu se jednalo jenom o ty emoce, o dobíjení emocí vlastních i toho přítele, přítelkyně. Ale to, co se vám nakonec, to, co jste možná vy chtěli, to, co pro vás mělo být to splněné přání, prostě i mít vztah, který vám přinese plody toho vztahu, to znamená, že se tvoří něco i něco, co má pevnější základy, tak vlastně celé se to vlastně sesypalo, protože opravdu to byl jenom milenecký vztah. Ve smyslu, že někdo, s kým si rozumíte po stránce emoční citů. Na spodku balíčku je, ano, je tady, už to tady vidíme, je tady viselec, je tady otočený viselec, to je taková role oběti. Pětka pentaklů je tady podruhé. Někdy ty karty takhle padnou, tak jak se prostě namíchají. Otočený měsíc, ano. Je to takové, cítím trochu tady zklamání a oběť, možná, když si připadáte, že jste opravdu tvořili s někým milenecký pár, se kterým s tím protějškem vám bylo velmi dobře, ale ve chvíli, kdy se možná očekávalo, že se ten vztah bude tvořit ve smyslu opravdu vztah, nejenom výměna prostě citů, náklonosti, tak se cítíte možná jako oběť těch svých představ, že by to mohlo být něco víc. Ten otočený viselec je energie pasivity, kdy vy sami si můžete ten řetěz té nohy odvázat. Je to takové nic nedělání ve smyslu zastavená energie, kdy opravdu stojíte, protože nevíte, kam máte jít, jestli dopředu, dozadu, co teď dělat. A ona i tady je pod tím měsícem, je karta dvojka hulek, že teď opravdu stojíte. A i tato energie, otočená sedmička pentaklů, a všechny ty karty kolem, je opravdu zastavená energie, nerovnováha ve smyslu, nikam se neposouvám, stojím a ještě stojím tak, že nestojím rovně, když to takhle popíšu, nestojím rovně, protože je to taková disbalance a pojďme se ještě k tomu dodat další karty, které jsou ze stejného tarotu, ale v jiném formátu. Já z těch karet i mám pocit z té zastavené energie, těch emocí, že jako kdybyste si ty emoce prostě úplně zamkli. Tady vlastně, jo, tady vlevo byla hezká energie, milenci, trojka pohárů, ale tady prostě je tma, co se týče emocí. Opravdu, jako kdybyste si sami sobě poručili utéct od těch emocí někam jinam, ale tím pádem vás to hodilo do takové nestability. Pojďme si k tomu ještě dalšími kartami. Tady nahoře ještě, jak jsem řekla, otočená královna poháru, tak se mluvám těm mužům, dáte si tam toho muže, otočený král poháru. Ale každopádně je to
energie, nestability v oblasti citů a emocí, která vás hodí do celkové nestability. No, tak ta hvězda, ta karta, která mi teď vypadla, je tady už po druhé ta otočená. Je to stejný tarot, ale jak jsem říkala, jiné provedení. Mám opravdu zhasla světla i zhasla hvězda, co týče těch emocí lásky, a to protože tady něco bylo, co skončilo, a tím pádem, no, teď mi ty karty tady vypadly a ještě jedna vylítla, tak já jsem také dám. Hned se na to podíváme. No, je tady otočená láska také. Ta karta tady v tom tarotu, jsem říkala milenci, ona je tady tak nazvaná, ale je to vlastně stejná karta v tom tarotu, číslo 6, láska. Čili tady to jsou milenci, v tomto tarotu se jmenuje tady otočená láska. Opravdu prožíváte teď období, kdy prostě skončil nějaký vztah plný lásky, ale nevytvářelo se tam nic jiného. Ale mám pocit z té energie, že vy jste odešli, že jste prostě vzali nohy na ramena, a chtělo to i kus odvahy, protože pro vás ta láska znamená i něco budovat, něco tvořit, něco společně. A další karty, no tak ta pětka pentaklů je tady už po třetí. Jo, je to různé provedení karet. Takhle, jo, pětka pentaklů, to je ta stejná karta. Pětka pentaklů opravdu, že se něco rozsype nebo něco chybí, a pro vás to znamená obojí. Na spodku balíčku je velekněz, sedmička pentaklů, už je ta karta také tady po druhé. Je to tato karta. Léčení. Císař. Královna poháru. Muži si sem dají svůj energii. Král poháru. Opravdu je tady vidět vaše rozhodnutí odejít od někud, kde vám bylo fajn, co se týče emocí lásky, ale bylo to skutečně jenom o těch citech, o té lásce, ale mám pocit, že jste chtěli budovat, tvořit vztah. Je tady na spodku balíčku toho malého je mužská energie. Kterou tady cítím v takovém dvojím významu. Ten velekněz, mám pocit, že to je dobré rozhodnutí, že dobré rozhodnutí pokračovat dál. Sice teď je to bez těch emocí, bez lásky, ale vnímám to jako, že dobré rozhodnutí, to, co jste udělali, tak, jak jste se rozhodli, byť vás to teď hodilo do nestability, byť jste si ty city teď zamkli. Je tady i císař, což je zase jiná energie než ten velekněz. Možná, že to je ta mužská energie, nebo pro vás ta ženská, že opravdu to byl pro vás, pro ženy, muž, ten vysněný, ten správný, ten, který ve vašich očích byl tím partnerem, prostě number one. Pro vás, pro muže, si sem dejte císařovnu. Každopádně ten císař je zrovna mužská energie, která je taková chladnější, ale pro vás, pro muže, císařovna je zase symbolem té ženy. Já bych to tady viděla, toho císaře, i když pro muže si sem dejte císařovnu. Prostě symbol pro vás, pro ženy, symbol mužství, symbol partnera, symbol manžela, si kterým můžete opravdu fyzicky něco tvořit. Ale mám pocit, že jste zjistili, že s tímto mužem prostě netvoříte, takže jste odešli. Co vám karty radí? Tady zase padá. Já to sem dám takhle nahoru, ty karty.
jste to viděli, tady Eso pentaklů, otočený měsíc, otočené Eso hůlek a císařovna. Mhm. Tak, jak jsem říkala, že teď jste v nestabilitě, tak muži si sem dají sebe, mužskou energii. Řekla bych, že je tady možnost začít zase tvořit něco nového a myslím si, že to nového jste vy. Vaše stabilita, vaše sebeláska. Zrovna tak, jak jsem položila ty karty jako radu, tak ten otočený měsíc je už, je to také taková energie, prostě zklamání. Na mě to působí, že teď ty city, ta láska opravdu tady se koupou v takových energiích, jak se říká, kde, že není kde brát. Mám pocit, že opravdu teď ty emoce jsou tady zamčené na 100 západů, ale i otočené Eso hůlek jako rada, prostě nevytvářejte nic nového, žádné takové to rychlé se seznamování, rychle najít někoho jiného. Opravdu to Eso pentaklů a tady s tou energií muži se tam dají, muže, císaře, opravdu myslete na svoji stabilitu, na svoji vyrovnanost, na svoji, zkrátka na svoji osobnost. Tak, kdo máte rád ještě nějaké kameny, tak jenom krátce ještě dáme si jeden kámen. Krátce jeden kámen. Kartám se moc nechce. Tak já vezmu tady tuto třeba. Smithsonit. Já teda k tomu musím přečíst pár slov. Takže Smithsonit. Jenom opravdu krátce. Znovu zrození z chaosu, evoluce, odbourání stresu, oživení emocí. No tak to je krásné. Oživení emocí, odstranění překážek bránících růstu. A ten růst, to je to Eso pentaklů a vy. Z jednoho místa na druhé může vést kamenitá cesta, která vám navíc připadá, že se vám rozsypává. To je ta pětka pentaklů, to rozsypávání pod nohama. Když se svými vzrušenými emocemi zahajujete proces uzdravování. Cesta může být matoucí a znepokojivá, díky čemuž se možná budete chtít rychle vrátit. Mm. Takže Smithsonit a mějte se, balíček číslo 1. Tak vezmi tam balíček číslo 2, který jsem nazvala podle této barvy, že bílá barva. Vítám ženy i muže, bude to společný výklad, takže mužům se omlouvám, že budu třeba více oslovovat ženy. Děkuji vám všem za pozornost a pojďme na to. Takže nejprve si ty karty vyložíme. A tu kartičku, kterou jste si vybrali, ta bílá barva je slunce. Slunce a pod tím je karta vůz. Ta karta, tak jak jsem si to tady zvolila, je teď a tady vaše energie, to, co je vlevo, tak i vlastně jsou minulé dny, týdny a tady vpravo to, co se bude posouvat. Je tedy energie, první karta z tohoto tarotu, se jmenuje Psyche, ale je to svět. Je to uzavření nějaké situace, se kterou se trošku perete, se kterou trošku zápasíte ve smyslu ostřejší komunikace, konverzace, ale je to vlastně něco, co vás posouvá kupředu. Nicméně to, co jste si uzavřeli, bych řekla, že vás dožene. Tady čtyřka mečů, což jsou ty myšlenky těžké, které se vám honí hlavou, až tak, že si prostě potřebujete odpočinout. Je tady karta takového odpočívání a vedle je karta mírnosti. Tady se v tom tarotu jmenuje Zlatý květ.
Čili vidím tady posun, co se týče lásky, emocí, ale myslím si, že si potřebujete prostě odpočinout a uzdravit emoce. Každopádně je to hodně tady taková optimistická energie. Pojďme si ještě vyložit dalšími kartami. Řekla bych, jak se říká, že je to na dobré cestě, ale myslete na sebe, na to, že není potřeba hnát ty koně kupředu a za každou cenu prostě frčet, že je potřeba teď jakoby, karty vás vybízejí, prostě zmírněte, uvolněte se, dopřejte si odpočinek, tak já si tady doložím dalšími kartami. Také teď a tady, tak jak u minulého výkladu, je otočená pětka pentaklů, což znamená, že se něco rozpadá nebo něco chybí. A v těch minulých dnech je tady už vidět, tak jak jsem říkala, že něco končí, ale že je tady neustále taková konfrontace. Je tady otočená šestka mečů a otočená dvojka pentaklů. Mám pocit, že jste se snažili, nebo že jste si mysleli, že jste ukončili nějakou situaci, která o které jste si mysleli, že jste vyřešili nějaký spor, nějaký konflikt. Já tady úplně nevidím, že by se to týkalo emocí. Ony ty emoce tady vlastně vůbec nejsou zatím v těch kartách. Je to hodně možná o takové životní energii, o tom se někam posunout, na něčem pracovat, být v pohybu. A já si tam teda ještě jednu kartu, čeho se to týkalo, to uzavření. Co jste uzavírali? Rytíř pohárů. Dáme ještě jednu. Páže pentaklů. Mi padly karty dvě. Eso pentaklů a věž. Tak už to tady vidíme jasněji, co se uzavřelo. Uzavřelo se něco, co prostě samo nefungovalo a samo tady prostě spadlo, včetně vás. Na mě to trochu působí tak, jako všeobecně váš způsob jednání s lidmi, váš způsob se posouvat k určitému vašemu cíli, ať už je to pracovní nebo osobní, ale něco v tom životě nefungovalo. Mám pocit, že to byla takový váš styl neustále s někým konfrontovat, ne úplně se hádat, ale prostě být v takové té energii střetávání se ve smyslu názorového střetávání. Někomu něco vysvětlit, někoho přesvědčit, s někým se pohádat. Byla to taková nezralá energie, která vás vlastně tím, že jste vkládali tu energii tady do takových těch půtek, což je, já to ještě ukážu tu kartu, jako kdyby to pro vás byl ten hnací motor, ta lodička, jo, prostě ty půtky, neustále s někým soupeřit, hádat se, vysvětlovat, že jakoby ta energie, kterou jste do toho vkládali, nebo ten pocit, že někoho přemůžete slovně, verbálně, že vás jakoby posune kupředu, tak to možná byla jenom taková vaše mýlka, že jste si řekli, tak teď jsem ho dostala, teď jsem prostě nad ním vyhrála tu konfrontaci, ten konflikt, jo, prostě takový ten pocit, jako jo, měla jsem pravdu, udělala jsem dobře, že jsem mu to řekla, že jsme si to řekli, s tím, že ten pocit, že jo, udělalo mi to dobře, jste měli pocit, že vás tady ten pocit posune kupředu, ale vlastně jste stáli na místě. Jo? Nebylo to, co by vás prostě opravdu na té životní cestě skutečně posouvalo kupředu. I když jste si to mysleli, že tento styl prostě jednání, ať už práci nebo s lidmi, ale ono se to vlastně uzavřelo tím, že se to celé sesypalo, protože to tento styl vlastně nefunguje, už u vás nefunguje.
už u vás nefunguje jakoby budovat něco nového, je tady eso pentaklů a pod tím věž, jo, ta vaše představa, že když prostě si, není to o tom, že si za každou cenu prosadíte svoje, je to o tom, že jste ve skupině lidí, ať je to práce nebo přátelé, takže s nimi vstupujete do takové komunikace, konverzace s tím, že máte neustále potřebu s někým se, jak se říká, popasovat, jo, říct si, jaký máte názor, přesvědčit ho, eventuálně jít i do konfliktů. Pokud vás tomuto pracovní prostředí vybízí, tak jste se domnívali, že řešení konfliktů, ať už v práci nebo ve skupině, předávání si názorů, porovnávání si názorů, různých názorů, že to je to, co vás v životě posouvá, tak to vlastně není pravda. Ukázalo se, že vás to neposouvá a že celý tento styl vlastně teď a tady se bortí. Bortí, to je ta pětka pentaklů a vlastně nastává, karty vás vybízejí prostě k mírnosti, jo, k zastavení. Prostě opravdu ukážu ty dvě karty. Vlevo to je ten styl, o kterém si myslíte, že to je ten váš hnací motor, ale karty vám říkají toto. Jo, je potřeba zastavit se, odpočinout, protože to je to dobré rozhodnutí, je tady velekněz. Láska a city pro nezadané vlastně tady, teď a tady nemáme žádné v těch kartách, ale ještě si doložíme dalšími kartami. Jako kdyby vám ty karty chtěly říct, prostě je potřeba, abyste vy změnili vaše nastavení, váš způsob chování. Na spodku balíčku je, ano, je otočený vůz. Po druhé, otočená šestka pentaklů. Je to opravdu, šestka pentaklů je karta o tom v té normální poloze mít vyrovnané energie ve smyslu dávání a braní. Jo? Tak dávám energii, ale vrací se mi zpět stejnou měrou, ale tak to je to v nerovnováze a osmička pentaklů. Opravdu mám pocit, že jste vkládali hodně energie do něčeho, o čem jste si mysleli, že to je ten vůz, že to je to posouvání, ale vlastně to neplatí. Vlastně vy jste se, tak jak to cítím, je tady první karta devítka poháru, tak jak to cítím z těch energií, jste se domnívali, že tento styl, tento životní styl vám vlastně přináší, že to je to vaše spokojené přání, že vám to přináší radost. Vám to skutečně přineslo radost do života tím, že jste, jak jsem to nazvala, že jste se s někým popasovali, taková ta konfrontace, někdy i ostřejší hádky, ale v takovém tom dobrém slova smyslu, tak jste měli pocit, že vám to vlastně přinášelo skutečně radost a domnívali jste se, že to je to, co vás posouvá dopředu, ale vlastně neposouvá. Vy stojíte na místě a tento styl vlastně padá, to je ta věž. Pojďme si doložit ještě dalšími kartami. Tak, už mi tady ty kartičky vypadly. Dvě. Je tady rovnováha a otočená dvojka mečů, ano. Dvojka mečů je o tom, o zablokovaných emocích a opravdu tady ty emoce vůbec nejsou ani náznakem, ani cítit. Je to o vašem stylu, jak se posouvat kupředu, který vám přináší jakoby radost, vnitřní uspokojení, ale ne v oblasti lásky a citu. Uspokojení takové, takové to uspokojení, že někoho přesvědčíte o tom svém názoru, vám se to i podaří, tak to vám přinese takovou skutečně vnitřní uspokojenost, ale do té lásky emocí, do té oblasti lásky a emocí to vlastně vůbec nezasahuje. To je jenom takové o vašem dobrém pocitu z toho, když s někým komunikujete v práci, když máte třeba poradu nebo v práci, když jste v týmu, tak vás opravdu uspokojí ta konfrontace, ta komunikace, konzultace, někomu poradit, ale i sám si nechat poradit. Taková celkem z toho cítím i příjemnou energii, ale
Je to vaše taková milná představa, že když v tomto jste spokojení, že se dostane i spokojení v oblasti lásky a emocí. No, je tady otočený soud. Otočená dvojka hulák a mírnost. Ta mírnost už je tady po druhé a zrovna takhle vyšla. Ty karty někdy vyjdou takhle pod sebou a ty karty ukážu teda. Opravdu je to zpomalit, uzdravit, uzdravení. Máme téma láska a city. Říkám, oni tady vůbec nejsou. Možná, že se jedná opravdu o uzdravení celkového nebo zmírnění celkového vašeho stylu. Mít z něčeho dobrý pocit, že to na ty emoce vlastně nemá, nebo na tu lásku, že to nemá vliv, že vám je dobře vnitřně cítit takové teplo na duši z dobře vykonané práce, z dobře vykonané komunikace, ale do té lásky emocí se to vlastně vůbec nepromítne. Na spodku balíčku je šestka pohárů, už tady máme první král pohárů. Muži se tam dají ženu. Otočená desítka pentaklů a velekněžka. Je tady energie vašeho protějšku s kartou šestka pohárů, což je karta minulosti nebo takového dětství. Možná pro někoho to může znamenat, že tady někdo byl, kdo vám ty emoce nabízel, ale obecně mi z těch kart z tohoto výkladu přijde na mysl, že jste možná očekávali od někoho, že vám ty emoce nabídne a tím pádem je dokážete si přijmout do toho svého programu tady. Já vás tady prostě nikde nevidím, že byste vůbec uvažovali o tom ty emoce někomu nabídnout. Mám pocit, že ten dobrý pocit, jednak ten svůj dobrý pocit z dobře vykonané práce, opravdu si taháte z té konfrontace někdy i z takových těch pracovních půtek nebo ne úplně hádek, ale prostě z takových těch bojůvek ryze pracovních nebo i s přáteli, může to být komunikace. Ale mám tady pocit na spodku balíčku, že možná, že i čekáte, že vám ty emoce prostě někdo dá, jo, ten král poháru nebo královna, že vám, že možná tady někdo byl, ale ta šestka poháru je i o dětství. Mám pocit i z toho celkového výkladu, že to je možná vaše naivní představa, že musíte potkat někoho citlivého, empatického, milujícího, kdo, nebo čekáte na někoho, opravdu na takového toho krále milujícího, kdo vám tu lásku jakoby přinese v tom poháru, vyloženě dá, ale řekla bych tak jako obhroublé do vás naleje. Co vám karty radí? Co vám karty radí? Šestka hůlek. No, tady to karty tak je tady po druhé otočený svět. Dvojka hůlek. Ne, to není dvojka hůlek. To je páže hůlek. A ďábel. Ten ďábel je negativní energie, takže otázka, proč vám to tady karty dávají jako radu. Každopádně ta rada je udělat krok jako páže, udělat prostě, prostě zvednout tu ruku, ale směrem k ďáblu, no tak já se teda musím zeptat, se omlouvám, co teda tím chce vesmír říci. No je tady ta otočená šestka mečů, ta lodička je tady už po druhé. Čili opravdu tak, jak jsem to vnímala, že si ten dobrý pocit berete jakoby z těch půtek i z hádek, je vlastně ten,
to vaše trošičku negativní nastavení nebo v oblasti máme téma láska a citů, že ty city si vlastně taháte trošku jakoby adrenalinově. Že potřebujete prostě nějaké i žhavé téma, i žhavou komunikaci a z toho vlastně si možná takzvaně dokážete aktivovat svůj dobrý pocit, který ale se nepřenese na ty emoce. Čili bych řekla, opravdu je tady to páže hulek, udělejte něco s tímto stylem. Jo, tak jak už to tady vnímám, že tady ty emoce nejsou, že čekáte od někoho, že vám ty emoce takzvaně naleje. Je tady šestka hulek jako rada, vyšlo to na tou kartou věž, že opravdu to vaše vítězství bude prostě zbavit se čerpání dobrého pocitu z konfliktu. Byť to nejsou prostě na ostří nože hádky, ale prostě z takové ostřejší komunikace, z pracovní komunikace, kdy tam opravdu je trošičku více adrenalinu, více testosteronu u mužů třeba a to vás jakoby možná dokáže nažhavit, zahřát a tím, že potom se nějak ten konflikt vyřeší, tak tím vy máte z toho ten dobrý pocit, který vás zahřeje takzvaně u srdce, ale není to o tom přenést si to na tu lásku a na ty city. Čili to páže hůle, které zrovna vyšlo na tou kartou léčení, opravdu na tu kartu čtyřka mečů, opravdu je potřeba tady změnit něco v tom vašem nastavení. Co se týče udělat si dobrý pocit, udělat si fajn uspokojení v oblasti citu, jak se říká, takové to teplo u srdce, tak si prostě takzvaně vyrobit jiným stylem, než který tady máte. Dáme si ještě jednu kartu jako radu. Budou to kameny. Vezmu si jeden kámen. S tím kartám moc nechce. Amazonit. Já teda k tomu jenom něco krátce přečtu. Amazonit. Pravda odhalení, evoluce a přírodní plynutí věcí. No, pravda odhalení je tato. To je ten ďábel tady s tou otočenou lodičkou. Ta otočená loď je vlastně zastavení takového životního plutí za určitým cílem. Ne všechno se vždy hned ukáže v plném světle, ale bylo by to skvělé, že? Vědomý vesmír však má pro vás plán, který je nádhernější, než si vůbec dovedete představit. A duch Amazonitu vám pomáhá důvěřovat procesu jeho odhalování. Ta lodička, ta šestka mečů, je to vlastně karta, která se také nazývá plán nebo věda, opravdu mít plán, někam jet, ale tady vy tu lodičku máte dvakrát zastavenou. Čili ten Amazonit má pro vás význam odhalit tu vaši představu, že se posouváte tím, že máte dobrý pocit z vyřešení nějakých konfliktů, kdy opravdu ten adrenalin vám prostě možná udělá fajn, ale to odhalení je opravdu, že v oblasti lásky tento styl pro vás nebude fungovat. Takže to bylo pro skupinku číslo 2. Tak já už vítám skupinku číslo 3, kterou jsem nazvala modrá barva, tady podle té karty. Vítám ženy i muže, bude to výklad pro vás, pro všechny, mužům se opět omlouvám, že budu třeba více hovořit k ženám. Máme téma láska a city u nezadaných, takže pojďme si ty karty takhle tady zase rozložit. Tak tu kartičku, kterou jsem si zvolila jako barvu podle té zadní strany, tak se taky otočíme. Otočená šestka mečů je takové zastavená energie, kdy
pokud směřuju k nějakému cíli, tak prostě ta loďka stojí. Tato velká karta uprostřed je energie teď a tady vaše, vlevo potom je to, co předcházelo tomu, a vpravo to, co bude před vámi. Je tady páže mečů. Ženy si tam dají, když tak, ženštější tvář. Páže mečů je... Tady je ten obličej takový unilý, znuděný. Páže mečů je opravdu taková dětská energie, kdy je potřeba udělat ten první krok, chopit se toho meče. Ve smyslu vyjít, tak jak tady ta postava vypadá, vyjít z té nudy a udělat krok k tomu se přestat nudit. Tak mi to z té karty tady jde. Vlevo je tady otočená pětka pentaklů. Hodně se to opakuje v těch výkladech předchozích, v různých těch balíčcích. Pětka pentaklů je něco, co se rozpadá nebo co chybí. A první je, tady v té kartě se jmenuje čtyřka zrcadel, ale zrcadla jsou tady jako emoce, poháry. Čtyřka pohárů je o té nudě, no, tak to nám tady vyšlo teda docela hezky. Čtyřka pohárů je o tom trošičku být nespokojený s tím, co mám, i když toho mám dost, a přemýšlet si, co bych vlastně chtěl nebo chtěla. Ale mezi těmito dvěma energie je pětka pentaklů. Jako kdyby vás toto přemýšlení celkově, mám pocit, jakoby dehonestovalo, devastovala ta představa, že to, co teď máte, vám vlastně nestačí. Že si sníte o něčem lepším, o tom čtvrtém poháru, a máme téma láska a city, kdy si možná skutečně sníte o té pravé lásce. Ale jakoby celé toto snění vás jakoby zabrzdilo v tom se posunout dál. Je tady karta ale soudu, a další karta je, v tomto tarotu se jmenuje korzár, je to rytíř hůlek. Jakoby toto období opravdu se možná to někomu nebude líbit, takové znuděnosti, rozpadu pro někoho i vlastní osobnosti, kdy prostě ten člověk, který se na vás podívá, tak uvidí prostě znuděnou ženu, znuděného muže tím, že vlastně ne ve smyslu, že byste se nudili fyzicky, že byste neměli co na práci, ale ve smyslu, že vlastně nevíte, co chcete, že možná to, co jste měli, jestli jste měli nějaký vztah, že vlastně to bylo dost dobré, že to nebylo zas až tak špatné. Možná se tak i okolí na vás dívá, že co byste tak asi chtěli, že to, co jste měli, bylo fajn, ale vy jste přesně věděli, že chcete něco lepšího. A tato situace takové trošku znuděnosti, zastavenosti končí, a je tady rytíř hulek, je tady možnost takové rychlé energie. Bude to taková opravdu znatelná změna, zejména pro to okolí, kdy vy, jako kdybyste najednou skočili na koně a pádili tryskem tady z té takové pasivity. Pojďme si k tomu doložit dalšími kartami. Doložíme si dalšími kartami. Ano, je tady blázen pod tou kartou čtyřka poháru, tak jak jsem zmínila, že vy chcete něco lepšího. Ten blázen je o novém startu, o takovém risku. Možná, že opravdu jste potřebovali trošičku něco jiného, než to, co máte, ve smyslu něco úplně jiného. Jo? Ten blázen je opravdu nový start, ale jakoby zariskování. Mám pocit, že jste možná chtěli si sáhnout na něco, co si dlouho nosíte ve vašich představách. No, otočená mírnost, to je z extrému do extrému. Otočená desítka holí je zátěž. Rytíř pohárů. A páže pentaklů, ano. Opravdu tady jste byli v takové... Ta otočená mírnost je z extrému do extrému, že člověk prostě chce jednou lásku, pak se zase nudí. Čili je to také taková karta, kdy opravdu stojíte na zemi...
na zemi, ale stojíte, jsem chtěla říct. Nikam se neposouváte. Je tady i velká zátěž, je to taková energie, já to už jenom zopakuji, určitě to nebude vyhovovat vám všem, prostě opravdu nevím, co chci. Je to taková ta, jak se říká, jak okolí může o vás říkat, no ona je marná, on je marný, on prostě neví, co chce, tak se jako trošku, co se týče té lásky emocí, ne co se týče práce nebo pohybu, co se týče lásky emocí, taková, na jednu stranu chce riskovat, ano, na jednu stranu chce riskovat, jo, něco nového, na druhou stranu vlastně se nudí, na druhou stranu možná, že ta desítka holí otočená vnímá, máme téma lásky a citů, jako kdyby vás něco tížilo, jo, tížilo vás, nemyslím si tady v tom případě, že by to byla práce, ty hůlky, ale prostě celkově, jako kdyby ten život byl pro vás těžký ve smyslu té lásky, těch emocí. Že jednou ten nový začátek, pak zase ne, jo, to je taková, opravdu tak, jak vidíte tady na té postavě. Nicméně tady v té pravé části, jak jsem říkala, že to energie, co vás čeká, tak je tady už vidět prostě rytíř. Rytíř hůlek, rytíř poháru. Opravdu tato celá situace se jakoby rázem uzavře. A vy pokračujete úplně v jiné energii. Je to takový hezký přelom. Já si tam mám ještě jednu kartu, teda co se děje, že dojde. Že to páže, tak jak jsem řekla, že je, by mělo ten meč si vzít alespon do ruky, když už nic jiného. A pak je tady rázem prostě bombastické ukončení celé této nálady, celé této vaší energie. Tak co se stalo, že se to naráz takhle ukončí? Tomu je potřeba mnohem více energie, než toho pážete. No, tak je to tady vidět. Otečená královna holí. Tak, jak jsem říkala, že se trochu nudíte, muži se tam dají svůj energii, vy prostě nemáte, jak se říká, šťávu. Jo. Bez šťávy. Nicméně jsem se ptala, byla jsem zajímavá, co se stane, že najednou z toho pážátka je tady prostě soud, je ukončení celé té situace. Já si tam dám teda s dovolením ještě jednu kartu, tady tuto. Jako kdybyste možná toho vy sami měli už dost, tady s tím celým. S tím celým, no, desítka pohárů otočená, no. A to je ta zátěž. Taky jsem říkala, že ta desítka hulek, že nevnímám úplně jako práci, ale prostě zátěž těch vašich citů, emocí, kdy to lítání z extrému do extrému, tak jak jsem říkala, že jednou chcete něco nového, ten čtvrtý pohár, o kterém si sníte, a pak jako kdyby vás ten celý vztah tady vnímám a to, že se vlastně vydáte, jako kdyby vás zase uvedlo do takové pasivity, a to jsou ty dvě vaše polohy z extrému do extrému, a mám pocit už tady z té pravé strany, že teď nastává období toho druhého extrému, kdy prostě jdu do toho, jo. Tak jak jsem říkala, že to je střídání, že jednou prostě chcete něco nového, novou lásku, nové city, pak se to nějakým způsobem rozpadne, nevyhovuje vám to, pak se zase nudíte, pak je to pro vás zátěž, to jsou ty dvě polohy, a ty prostě přichází ta druhá poloha, prostě jít zase do toho nového začátku. Na spodku balíčku je soud, už po druhé, no tak je to prostě ukončení. Není to, já jsem se ptala na to, co se stane, že se to najednou ukončí, a to je ta vaše druhá poloha prostě toho blázna jít zase do něčeho nového, prostě tady toto ukončit a jdu dál, jo. To je to jednou tak, jednou onak, a teď z té fáze znuděnosti vlastně nastává ten druhý protipol. Otočený mák. Trojka poháru, ano. Jít se bavit, osmička holí, ano. To je tak, jak mám pocit, že teď je to ten druhý extrém, prostě jít do toho. Je tady rychlá energie, jít se bavit. Není to úplně o novém začátku, co se týče lásky a citu, ale u vás je to teď řešení stavu vašich emocí, čili končí nuda, jdu se bavit. Končím tady to období, které mě
už nebaví, prostě chci se bavit s přáteli. Já si to ještě doložím dalšími kartami. Čili pro vás láska a city bude znamenat změnit vaši náladu. Změnit vaši náladu, aktivovat se, jít do toho aktivního módu. Protože teď v té poloze, té znuděnosti, tady prostě se ta láska moc nedá vytvořit. Je tady pětka pentaklů, už po druhé, hodně se opakuje v těch balíčcích, je to opravdu, co se rozpadá nebo co chybí, máme téma láska, city, u vás je taky tady ta pětka pentaklů. Vy ale, tak jak jsem říkala, že jsou ty dva protipóly, tak někdy vám ta láska chybí, ten čtvrtý pohár někdy zase ne. Otočený král pohárů, muži si tam dají ženu. Takže už konečně tady máme tu jednu polohu, kdy se něco rozpadlo, čili možná, že se vám rozpadl nějaký vztah, který pro vás nebylo úplně představou, že by to bylo to, o čem si sníte, byť to byl vztah s někým velmi empatickým, citlivým, ale pro vás, jako kdyby to nebylo dost těch oblastí citů a emocí. Vy jste si prostě přáli ještě víc, jo, prostě dle vašich představ toho nebylo dost pro vás, té lásky, která tady ale celkem byla, ale tím, jak vy jste ve dvou takových módech, ve dvou náladách, tak jste došli do bodu, kdy jste si řekli, že ten protějšek, se kterým jste byli, je fajn, je příjemný, je milý, ale není to úplně to, co o čem si s ním. Takže pojďme ještě dál. Trojka mečů. No. Pravdu mám pocit, že jste ukončili, jsem chtěla říct, ale nemusí to úplně znamenat, že vy jste v tom byli aktivní, ale prostě ten vztah tady opravdu s tím králem poháru pro vás, pro muže ženou poháru, prostě došlo k ochlazení emocí. Ale bych řekla jenom trošku proto, že jste se prostě nudili, no, že to nebylo to ono. No ano, otočená dvojka mečů. A hvězda, no ta hvězda, to je prostě ta čtyřka poháru tady, jo. To je, vy prostě si jdete za svými sny, byť když na té cestě potkáte někoho příjemného, tak pokud nesplňuje tu vaši představu o té naplněné lásce, tak se to prostě tady rozpadne a čili opravdu končí to období, tak jak jsem to nazvala tady, té znuděnosti, takového i trošku cítím jak z toho takového citového marazmu, kdy jste si ty emoce nějakým způsobem schladili, uzamkli, nepřemýšleli vůbec o tom, že by jste nějaké emoce měli, ale jako kdyby to pro vás byla ta pauza, jo, taková ta nuda, jako kdyby to pro vás byla pauza nebo mezičlánek k tomu, abyste zase mohli začít něco nového. Na spodku balíčku je otočený vůz, šestka hůlek, otočená sedmička pentaklů, otočený rytíř pentaklů, páže hůlek. Myslím si, že opravdu toužíte za každou cenu dostat té vaší představy, prostě jít za tou vaší hvězdou. I když, že chcete vyrazit, ale udělat to rozhodnutí, jakoby se vydat na tu novou cestu, ale je tady, chybí tady prostě něco pro to udělat, jo, je tady jenom to rozhodnutí jakoby ukončit tady to období a být zase tím přitažlivým v akci, jít flirtovat na rande, na kafe s někým, ukázat se, že tu energii v sobě máte, se na někoho napojit, ale
nemám z toho pocit, že byste chtěli tvořit s někým nějaký vztah. Je to prostě o tom hledání, vyjet na lov, bych řekla. Vyjet na lov s tím jít za svým snem, ale vlastně ten sen je takový právě v té skrytý v té čtyřce poháru, kdy to není nikdo konkrétní, to jsou takové vaše představy, ale není to, že byste teď vyrazili jako rytíř pentaklů a jeli na rande s určitým konkrétním mužem nebo s určitou konkrétní ženou, kterou jste si vyhlédli. Prostě to bude to o tom ukončit tady tuto, tak já jsem to nazývala znuděnost, a vyrazit do terénu na zdařbu, Bůh ví kam, za tou hvězdou, ale ne určitě za nějakým konkrétním cílem a určitě to nebude o tom chtít s někým tvořit vztah. Mám pocit, že to prostě bude dát se do pohybu ve vašem případě. Co vám karty radí? No je tady práce, která tady vlastně nechcete jakoby... Nechce se vám do toho tvořit nějaký vztah, ale je tady osmička pentaklů, tak to jsem zvědavá, jak to půjde, desítka... No je potřeba prostě pracovat na naplněném vztahu. Pojďme si ještě dát další dvě karty jako rada. Intuice. Eso pentaklů. Je tady moc hezká energie jako rada. Pokud chcete naplněný vztah, je potřeba na tom pracovat. Je tady, karty vám radí, řiďte se intuicí, je tady eso pentaklů. Je tady možnost nového začátku ve smyslu ne teda jenom vyrazit do terénu, ale abyste měli naplněný vztah, abyste si mohli splnit ty vaše sny, které tady jsou, tak je potřeba prostě k tomu ta práce, no, do které se vám úplně, mám pocit, nechce, ale řekla bych, že karty vám říkají, že nový začátek nelze bez té práce, bez prostě ve smyslu, že na tom naplněném vztahu je potřeba pracovat, nestačí si jenom o tom snít a najít si někoho dle svých snů, ale je potřeba opravdu ten vztah tvořit. Tak ještě jednu radu si dáme, jsou to kameny, kdo má zájem. Já budu chvíličku míchat, ono tím kartám se moc nechce. No taky, nechce, už mi nezůstala v ruce. Tyrkis. Já v tom jenom krátce přečtu k Tyrkisu, takže... Vyprávění příběhů, přeformulování, jiný způsob vnímání toho naplněného vztahu. Každý z nás prožívá tutéž událost jinak, protože každý ji sleduje z jiného místa. Nezapomínejte také, že jak se měníte, mění se i váš úhel pohledu. Duch Tyrkisu přichází s poselstvím, že kdykoliv můžete změnit příběh o tom, co se stalo v minulosti, můžete si sami zvolit, na které detaily se chcete soustředit. Takže to je vše, děkuji za pozornost.